Rozšíření reklamy o popisky je skvělý způsob, jak zdarma přidat více unikátních informací k vašemu reklamnímu textu. Stačí přejít na kartu kampaně, rozšíření reklamy, vybrat v levé části správný typ rozšíření a vytvořit 2 až 4 popisky, které se budou zobrazovat pod reklamním textem. Každý z nich může mít až 25 znaků. Doporučuji přidávat krátké a specifické popisky, jako je například doprava zdarma, otevřeno 24-7, bez kontraktu, nebo například letní výprodej. Tedy informace, které by uživatelé mohli zajímat. V popisku se nesmí vyskytovat nic, co jste ji zmínili ve vašem reklamním textu. Tedy popisky slouží pouze k tomu, abyste uživatelům poskytli nové zajímavé informace o vašich produktech a službách.